Juntăm câmpii, ne creăm apei de pice. Bude střílet na druhou stranu a nenostří na mě, jo? Tak to jo.
Já to tam psal camping building, bude to řeči. To je takový vyjebanec, ty vole, 15letý zasraný. Hej, ten Shukon 3 je výborný, ty vole. Ten se... Ten se lepší jak já. Blablabla. You have 15 seconds left.